Děkuji, pane místopředsedo. Vážený pane ministře, tu jenom tak ještě krátce k té předchozí interpelaci na hromadné žaloby. Já ji dám příště, protože pan ministr Blažek byl omluven, nebyl tady, takže bych si to povídal sám pro sebe, ale pan ministr průmyslu tady je, takže využiju ty interpelace, které mám, pokud na ně na všechny dojde řada. Ta první se týká informace, která už není týden stará, jak jsem to měl připravené, protože ty interpelace se neustále posouvají tak, jak jsme vylosováni, ale je to několik týdnů, kdy na videokonferenci, kterou jste pořádali na ministerstvu průmyslu a obchodu, spotřebitelské organizace dostali od ředitele odboru živnostenské a spotřebitelské legislativy Jana Strakoše informaci, že vzhledem k rozpočtovému provizoru, které se předpokládám za týden změní, není možné říci, jak vysoké budou dotace na problematiku ochrany spotřebitele v tomto roce. Takže bych se chtěl jakoby první dotaz zeptat, jak organizace, které spadají pod MPO, pod ty dotační programy ochrany spotřebitele, jak budou financovány po zbytek roku a jakým způsobem vlastně dojde i zpětně k tomu financování těch předchozích tří měsíců, protože jak vidíte, tak tématika ať už telekomunikací nebo energošmejdů či exekucí, milostivé leto a podobně, všechno, co dělají ty různé spotřebitelské organizace, tak od 1.1. se s tím roztrh pytel. Předpokládám, že i vám jako ministrovi chodí do mailu aspoň tolik, co chodí mně, takže musím říct, že to je rekordní počet podnětů od občanů. Takže tolik první dotaz a podle té odpovědi pak budu na to navazovat v doplňkové otázce. Děkuji. Pane poslanče, děkuji a dávám slovo panu ministru průmyslu a obchodu Josefu Síkelovi. Pane ministře, máte slovo. Vážený pane předsedající, pane poslanče, vážené paní poslankyně a páni poslanci, rád bych zodpověděl dotaz ohledně dotací, které Ministerstvo průmyslu a obchodu poskytuje spotřebitelským organizacím. V první řadě chci zdůraznit, že jsem si vědom významu, který spotřebitelské organizace zastávají v této společnosti. Proto je naše ministerstvo také dlouhodobě podporuje. A proto vyhlásilo začátkem července minulého roku dotační řízení na podporu projektů spotřebitelských organizací pro rok 2022. Jenže kromě významu těchto organizací bych rád také zdůraznil situaci, která panuje nejen v České republice, ale také ve světě. Nejdříve se stát musel vypořádat s covidovou krizí, pak s krizí energetickou, a v rámci obou těchto krizí došlo k velkému zadlužení České republiky. Nyní, jak všichni víme, se navíc náš stát velmi intenzivně zapojuje do pomoci Ukrajině, která čelí ruské agresi. Proto přejdu k odpovědi. V současné době jsme dotační řízení pozastavili. To ale neznamená, že by Ministerstvo průmyslu a obchodu s intenzivní spoluprací se spotřebitelskými organizacemi v letošním roce nechtělo pokračovat. Tuto spolupráci je ale potřeba při vědomí zmíněných výzev přehodnotit z hlediska toho, na jaké projekty v tomto roce se budeme soustředit a jak naše omezené zdroje efektivně alokujeme. Podporu spotřebitelských organizací, s jejich činností si velice vážím, musíme tedy posoudit i touto optikou. Rád bych vás všechny ujistil, že velice pečlivě zvážíme, které projekty a jak podpoříme. Jako jedna z možných cest se mi nyní jeví například to, že by stát mohl s těmito organizacemi spolupracovat v rámci pomoci desítkám tisíc ukrajinských uprchlíků. Děkuji za pozornost. Pane ministře, děkuji a vidím, že pan poslanec Nacher má doplňující otázku. Máte slovo, pane poslanče. Já děkuji za upřímnou, otevřenou odpověď, pane ministře. Nicméně z toho vlastně vyplývá, že ta ochrana spotřebitele, které se věnovalo programové prohlášení vlády jen pouze v jednom odstavci, tak je, omlouvám se za to, takovou popelkou, protože když se podíváte, tak vy jste teda, jak jste tady přiznal, a já za to děkuju, za tu upřímnost, tak jste pozastavil ty dotace těm organizacím na ochranu spotřebitele. Zároveň připomínám, že návrhu rozpočtu je velký pokles
pro mimosoudní orgány, které řeší ochranu spotřebitele, které spadají pod MPO, jako je ČTU a ERÚ. To znamená v kombinaci s tím, sice od 1.1. jsou zde přijaté legislativní změny, které mají zvýšit ochranu spotřebitele, ale on je nebude mít kdo vymáhat, on je nebude mít kdo kontrolovat, on je nebude mít kdo těm lidem poradit. To znamená, my tady změníme legislativu, ale ty lidi necháme na pospas. Jo, já se omlouvám, já rozumím, že je tady Ukrajina, pomáháme všichni, předpokládám, ale tohle to jsou dlouhodobé věci. A my potom v momentě, kdy my odstraníme energošmejdy a oni se převtělí v něco jiného, tak těm lidem už nemá kdo pomoct, protože ty organizace nebudou mít komu radit, mimosoudní orgány, pane poslanče, pro vás čas. Nebudou mít jak řešit ty věci, takže tolik moje poznámka. Děkuji a vidím, že pan ministr chce ještě reagovat. Máte slovo. Já se velice omlouvám, pane poslanče, ale já nevím, jak dovozujete z toho, co jsem řekl, že nebudeme chránit ochranu, nebo že nebudeme podporovat ochranu spotřebitele a že oni nebudou chráněni. Já jsem pouze řekl, že jsme některé programy pozastavili a že se tomu tématu budeme věnovat a že si budeme selektivně vybírat ty, o kterých prostě usoudíme, že jsou ty, které v tuhle chvíli chceme podpořit. To je všechno. Děkuji.